Čaute lidi, vítám vás u dnešního videjka. Máme tady druhý díl z hry Scary Shawarma Kiosk The Anomaly. Nevím, či nechci tady bude hrát se mnou, ale asi jdu solo, předpokládám. Je to méně lidí, markety to bylo moc. A já by sem išel, keď chcem. No. Minule jsem se bál, ale už jsem se koukal na nějaké videa. Jsou tu nové anomálie, které já nepoznám. A nevím, jak volají. Teda volají jsem to nepotřebuji vědět, ale nevím, jak vypadají. No, tak zašprintujeme tam teda. Tam máme nějakého hráče. Baba je to asi nějaká. Welcome to your night shift at... Kde si chuj? Dobre, zapneme grill. Ej, yo. Dobre. Kde je chuj? Oh no. Ale ještě si nakrájeme maso. To je důležité maso. Já vždycky krájam maso ještě keď otevřu okno. Pred. Dobre. Nevím, či ten tutoriál je zmenený. OK. Dobre. Ona se odpojila, no. Co už? Jsme tam. Ty chujo. Ty jak vypadáš, hej? To je nová. Joj. No je to. Lebo on se tam kouká. Hej, já nevím, či je to anomália. No nic. Zkusíme. Já pierdole. Kerry haj. Fá. Hej, je to? Ty trulo jedna. Já nevím, či je to hen. Jaj boha. Ježiš, aj sodu chceš. Boha, já se pokakal skoro. Here you go. Finally, at least you don't mess around like the others. To nebyla chyba. Oh, to nebyla chyba. Já, keď jsem to hrál, tak to, ty chuju. Není tady. December Monday, to je chill. To je tež další. One shawarma, please. Ty jak vypadáš? Bože. Aj. For me, yes. My kids already ate, but I skipped. Šla preč. And even that I can't get. What a joke. Boha, to vypadalo, hej. One shawarma. Hej. Haven't eaten all day. Alright, that will be 150. No. Nevím, či má jednu... Ne, dobré má obě, on byl tak zhrčený, podle mě. Podle mě to není anomália toto. On si prdel, hej. Ten byl mokrý. Zeleninu, všetko tam dáme. Maso.
Here you go. Jak? Já ne, ty? Ty? You're lucky I'm hungry. Ma'am, what is that smell? What? Co? Co to bylo? One shawarma, please, yeah, and make it quick. Everything feels slow today. Like my brain is floating. Co to bude Just give anomálie? me the warm one. Co to bude anomálie? To je anomália, hoši. Fú, pro mě utráslo, jak vypadá. Hey, wait. Don't do that. I can't think like this. Že chodí jak baletka, hej. To dokopal. Kedy? Jaj, boha! Chujo! Fú, hoši. Vy jste ho hrabe. Chuju, č... Ty mrzá, černý. Oh, you scared me. What do you want? Shawarma now. That Hoši, will be toto je 150, posledný. please. Já to nedávám. I Já was to so nedávám. hungry and this is what you do to me? Fine, you'll see what it means to ignore me. Kdy to je? To co? Oj. Že budu za mnou on. To co bylo? Fú. No nic, hoši, dneska jsme to dali. Já už to nedávám. Já se s váma loučím, uvidíme se zase na budúce. Lebo už mi trochu z toho haraší z tejto hry. Bojím sa toho a keď chcete aj tretí díl, tak dajte mi aspoň 3 lajky na toto video a čus.